Prosím. Probíhal tam let bez problémů, nebo se tam vysvětlili nějaký problém? Náš let probíhal prakticky bez závažných problémů, rozhodně bez problémů, které by měly vliv na bezpečnost, ačkoliv jsme také museli řešit některé situace, které byly jinak. Když jsem to zabíhal do příliš velkých podrobností, tak jako příklad řeknu, existoval jeden, nebo byl připraven jeden z takzvaných experimentů, to znamená pokusu, který se jmenoval oximetr, nebo kyslík v přeneseném slova významu. To byl pokus, který byl zaměřen na sledování a měření, jak bych řekl, části nebo řekněme obsahu kyslíku v tkání člověka a musela se kvůli tomu zavádět jehla do podkoží, jak si sám na sobě, ale to nebylo to nejdůležitější. Podstatný bylo, že ten přístroj sám byl velký, byl připraven našimi pracovišti v rámci Akademie věd, ale bohužel ten přístroj byl autonomní zdroj, to znamená svou vlastní baterku, nebo slovy, taky měl vlastní spínáč a stalo se, že při té manipulaci od toho výrobce až po to, než se dostal nahoru na oběžnou dráhu, tak buď si s tím někdo hrál, kdo neměl, nebo to prostě se stalo z jiného. Zkrátka dobře, ten zdroj byl vybitý a přístroj nefungoval, když se dostal nahoru na oběžnou dráhu. I takové věci se stávaly. Nám se podařilo, protože jsme znali napětí toho přístroje, tak se nám podařilo ze záložních jaksi monočlánků vytvořit zdroj. Museli jsme je poskládat všude a využili jsme k tomu takový, jako když to popali na tuby, v tubách je zase prostě paskovitá nebo tekutá stráva. A ty obaly od těch tub vytvořili jsme prostě takovou jako vidovou kůčovku, dvojitou, a dotkli jsme ty monočlánky naskládali na sebe a přidrželi a odpovídajícím způsobem zapojili, ačkoliv jsme tam neměli bajku, tak se nám podařilo to propojit, museli jsme to taky držet určitou chvíli a celý přístroj zafungoval, mohli jsme změřit všechny členy posádky při různých situacích a ten experiment jsme zachránili. Ale je pravda, že kdyby se to nepomenulo, kdyby pouze nebyl ten experiment proveden, teprve další let by tam přivezl zdroj, ten by se znovu napojil a teprve další let by mohly být prostě měření těch korespondentů. Nám se podařilo to udělat tak, že jsme se změřili všichni, kteří tam byli, takže jsme ten pokus zachránili, ale bezpečnost například narušeno nebyla. Byla jiná změna, to znamená, co nebylo jako předem plánováno, to bylo, ale to bych se dostal určitě podrobného vyprávění. My jsme se měli se stanicí spojit na osvětlené dráze, jaksi osvětlené části oběžné dráhy, a na poslední chvíli to bylo změněné z důvodu, aby na nás viděli jakoby ze země ty pozemské sledovací prostředky, takže jsme se spojovali až jakoby ve stínu, což neslo jaksi pro posádku dvojnásobné zatížení, protože byly jinak vidět ty pomocné zaměřovací body a kříže pro stykování s tou stanicí, ale bylo to velmi náročné a zodpovědné, ale to taky nebylo narušení žádné bezpečnosti, čím to nebyla, když to byla jenom určitá změna programu, jestli to stačí. Mimořádně, bych řekl výjimečně, byl náš let bez takových jaksi zvláštních nebo nebezpečných situací a asi proto, že bylo velmi dobře připraveno, a my jsme byli dobře připraveni.